Takže ahojky všichni, vítejte u mého dnešního videa. Dneska pro vás natáčím zase další návod, který už jsem jednou točila, ale to video se mi nepovedlo, spadlo mi pozadí a tak, takže jsem to nakonec nevydala a tu kytičku jsem ještě k tomu ztratila, takže vám ji teď nemůžu ukázat. Ale budeme vyrábět kytičku z organzy, která je skvělým dárkem, já ji budu dávat jako dárek nebo jeden z dárků mé mamince k narozeninám. A teď bych vám chtěla ukázat, co k tomu budete potřebovat. Svíčku, kterou radši nenechávejte hořet tak jako já, kdyby vám náhodou došla. A zápalky. Nějaké perličky, skleněné nebo plastové, různě velké a aby vám ladily. Já mám nejraději takovéhle kulaté. Jehlu a nit. Nůžky. Samozřejmě organzo. Já jsem to minule dělala jen z téhle růžové, ale teď už mám i červenou a bílou. Nebojte, z jedné je to taky hezké. Zaženete ji v galanterii nebo v potřebách na tvoření. A pokud vám dělá problém udělat přibližné kolečko, tak nějaké kulaté předměty a věc na obkreslení. Začneme tím, že vezmeme organzu a buď na ní rovnou vystřihneme kolečko nebo ho nejdřív obkreslíme. Vystřihneme jich několik, stačí vám možná i tak 5, ale já chci mít květinu opravdu hezky hustou, takže vystřihávám 10 a mělo by být menší a menší. Nemusí to být úplně kolečka, stačí, když vám vyjde něco, co není hranaté. Květiny taky nejsou úplně pravidelné, věřte mi. Tak. Teď zapálím svíčku a začnu krouživými pohyby kolečka pomalu opalovat nad svíčkou. Pro mě je to zábavná a uklidňující práce. Schválně mi napište, jak to baví vás. Pokud se bojíte, že byste něco podpálili, mějte raději nachystanou misku s vodou, do které můžete látku vždycky strčit. Látka začistí okraje, teda u látky se začistí okraje a dodá jí to takový mističkový efekt a bude trochu hrbolatější. To se mi na ní ale líbí. Vypadá jako opravdové okvětní lístky. Já držím látku docela blízko svíčky. Pokud se ale bojíte, zprvu ji držte dál a spíše udělejte více kol. Pokud se vám nějaké místo nepovede a až moc ho převaříte, buď vystřihněte nové nebo ho prostě zmenšete a budete mít hustší střed květiny. Já mám většinou nejvíce koleček uprostřed, bojuju s nedostatky koleček na bocích a vlastně nahoře taky nemám moc okvětních plátků, ale protože tam bude střed z korálku, nevadí to. Látka se vám při převaření buď spálí, nebo se na ní vytvoří tohle. Jde o to, jak moc je z plastu. Já ty s vyšším obsahem plastu raději držím dál od svíčky. Když s takovýmhle kolečkem budete chvíli pracovat, brzo zjistíte, z jakého materiálu je spíš a jak daleko ho máte držet. Možná se vám tyhle zuby na látce nelíbí. Mně ano. Když tak to držte dál od plamené svíčky, aby se okraje jen začistily a ne, aby se vytvořily takovéhle zubaté misky. Když mám všechny plátky hotové, dám je na sebe. Na spodku bude ten největší, nahoře ten nejmenší. Teď přichází řada na jehlu a nit. Navléknu si nit na dvakrát, nebo na jehlu si navléknu na dvakrát. A na konci udělám uzlík. Teď si takhle hezky vezmu kytičku a probodnu jehlu spodem a protáhnu ji nahoru. Teď vlastně zase dolů. Sešívám to uprostřed, aby to hezky drželo mimochodem. A ještě jednou to udělám tak hezky do křížku, abych měla jistotu, že mi to drží. Pokud máte tenkou nit, tak to klidně udělejte i víckrát. Pokud máte tlustou, klidně to udělejte jednou. Prostě, abyste si mysleli nebo abyste věděli, že vám to drží. Buď květinu můžete nechat, jak je a zapošít, nebo jí sem přišít knoflík. Já jsem si vzala perličky
větší i menší, které jí doprostřed tak hezky dám. Klidně tam dejte jen jednu velkou, pokud se vám tento způsob nelíbí. Já si jich tam však dávám docela hodně a nejdřív si je tam dám a vlastně až potom je přišiju. Tak a takhle už vypadá výsledná květina. Teď už jen co s ní udělat? No, buď ji můžete dát na sponku, tak jak to udělám já. A nebo k ní můžete přidat třeba zavírací špendlík a udělat z ní brož. To já udělám taky, až si nějaký seženu tady. Zezadu bude sponka a brož. Můžete ji taky třeba přilepit na čelenku, nebo ji přišít ke kabelce, kam chcete. Já už se s vámi pro toto video loučím, doufám, že se vám tenhle návod líbil. Určitě nezapomeňte lajknout video, pokud ano, dát odběr, pokud ano. A určitě mi napište, na co byste takovouhle květinu využili právě vy. Mně to přijde fajn, kdybych tam nedala ty šutráčky jako postýlka pro pečo. No, příjemné to rozhodně je. Tak zatím ahoj!